Takže ahoj, já vás všechny opět zdravím u mého dalšího videa a tohle video bude tady opět nakupovací a taky to bude tak trošku pro obzvláštnění video, co jsem dostala na narozeniny, protože já jsem 8. listopadu oslavila své 22. narozeniny, protože je naprosto šílené, jak ten čas začíná čím dál víc letět. A přijde mi, že jsem své minulé narozeniny slavila tak třeba jako před 3 měsíci. Já myslím, že to pustíme rovnou do toho. Já teda začnu nejdříve dárečkama, co jsem dostala takhle od rodiny a potom se teda přesunu na ty nákupy. Takže úplně tady mám pár jenom dárečků a hned vám řeknu, jak to teda bylo s mojima narozeninama. Mě tady vlastně před narozeninama přijel přítel a měl odjet jakoby těsně před mýma narozeninama. No a jakmile přijel, tak hned ten druhý večer mám ten pocit, tak už to nevydržel a dal mi jeden můj narozeninový dárek, což bylo, že tady že si prodloužil letenku a zastává tady i na moje narozeniny. Takže už tohle pro mě byl prostě naprosto velký narozeninový dárek a vím, že mi teda říkal, že má pro mě nějaké další dárky, ale vůbec už bych jako žádné jako neočekávala, ale to bylo pro mě naprosto dostatečné. Nicméně já jsem potom zhruba na konci října už měla narozeninovou oslavu, protože nám to časově nevycházelo v listopadu. No a přitom už to samozřejmě zase nevydržel a musel mi ty dárečky dát už, když mi je dávali všichni, protože se připravilo, že mi nic nedává. No byla to docela sranda, ale překvapil mě. První z těchto dárečků byla teda Pandora a to jsem od něho dostala, já jsem jakoby to takhle odevřela a říkala jsem si, sakra, jako proč je to veliká krabička. A on mi to teda vysvětlil, že mamka mu říkala, že má radši to dát do té velké krabičky, abych to třeba tu malou krabičku špatně nevyložila. Což bylo docela vtipné. A jakmile jsem to odevřela, tak jsem byla naprosto v šoku, protože jsem vůbec nečekala, že by mi ty Pandory koupil takhle dvě. No a dostala jsem od něho foťák a pejska a to jako má naprosto jednoduché vysvětlení. Foťák je jasný, protože ráda natáčím, fotím a podobné věci. No a pejsek je, protože jsem naprostý milovník psů, přítel má sám dva psy a já jsem se do nich naprosto zamilovala. A my máme doma taky našeho Jimmyho, takže ti pejsci, nebo ten pejsek, to byla prostě taky jako pro něho jasná volba, jak říkal. Takže za to jsem byla moc vděčná a už jsem úplně jako říkala super, už jsem naprosto nadšená a vůbec nic dalšího nechci. Jenže přítel je ten typ, který to prostě nevydrží, absolutně nevydržel počkat až do 8. listopadu. A ještě ten den, kdy jsem měla tu oslavu a dal mi tu Pandoru, tak se na mě tak dívá a říká, proč nemáš na sobě rtinku? A on ví, že je strašně ráda, jako nosím rtinky. No a jsem řekla, že nevím, nějak jsem si žádnou nedala a on tak počkej. Přinesl tohle. Ano, přinesl mi prostě Mac taštičku a já od Maca vlastně ještě nic nevlastním, takže já jsem jako zůstala jako tak jako stát, jako paf, úplně paf. A potom vlastně říkal, že mi to vybíral sám tu rtěnku s mamkou a že on vlastně je milovník tmavých rtěnek, takže jsem úplně čekala, jakou rtěnku mi teda vybral. A vybral mi teda rtěnku ve odstínu Verve A16 a já jsem úplně jako sama strašně nervózní to jenom otevřít, jako jaká to bude barvička. A já jsem ji na sebe měla v minulém videu, i někdo se tam na mě, někdo se na ní i ptal. Je to prosím tahle nádherná hnědovínová barva, úplně boží k podzimu, já se zrovna naprosto zamilovala, tady i vidíte, že už ji mám jako opotřebovanou, že ji fakt strašně ráda nosím, ale říkám si, že bych si ji asi měla trošku šetřit, protože to je přece jenom Macovka a je to moje první rtěnka od Macu, takže jsem mu za to nesmírně vděčná a udělal mu neskutečnou radost. No a potom teda, když přišli na řadu moje narozeniny, tak byl takový jako smutný z toho, že už pro mě nic nemá, ale byli jsme u nás v pavě obchodňáku, měli tam zrovna akce, že ve všechno byly nějaké slevy. Já jsem si chtěla koupit naušnice a on mi řekl prostě, že mi je koupí ještě, abych měla jako na 8. ještě nějaký dáreček malinký. A jsou to tady tyhle maličké naušničky z CAčka, které jsou takový ten styl, že máte větší vepředu, větší vzadu, menší vepředu a je to takhle jenom čistě růžovoučka a hodí se to naprosto ke všemu a já jsem potřeba zase, protože já jsem neskutečný ztráceč naušnic. No, co se týče teda dárku od rodiny, já jsem od rodičů a od babiček dostávala jenom peníze, my jsme se rozhodli, že už to ani nebudeme nějak slavit, přece jenom už jsem starší a zvlášť všechny ty tety, sestřenice, bratrance, už by asi ani neměl moc smysl a od rodičů jsem teda dostala peníze a ty si šetřím, protože si chci koupit světla vlastně na natáčení, no a od babiček jsem taky dostala peníze a za to jsem si teda kupovala rifle v Zaře. Já jsem chtěla nějaké světlejší rifle, protože mám samé černé kalhoty a podobně. Takže jsem si koupila úplně takhle jenom čistě tam světle modré kalhoty, které mají roztrhané kolena a ještě detaily, že mají vlastně takhle zezadu roztrhané ty nohavice, což jako vypadá tak jako trošku, jak to říct, no, že kdyby to viděla moje babička, tak mi to chce asi zašít. No nicméně mi se hrozně líbily a bylo to ještě z té kolekce, co dělá jako lepší zadek, tak jsem si říkala, jako zkusím to a stály mě 700. No a dostáváme se na dárek od bráchy, který mě teda dostal
A já jsem teda, trošku jsem to tušila, protože jsme mě na to jednou ptali. A já jsem prostě dostala tandemový seskok. A je to teda seskok s akrobatickými prvky a můžu skákat myslím, že ze dvou kopců tady poblíž mého bydliště. No a tady teda zakrývám jenom to číslo. No a oni se jen o tom zmiňovali, protože sami brácha své manželku skákali. Takže jsem od nich dostala taky jeden ten seskok. A jsem na to moc zvědavá a určitě se na to můžete těšit i v nějakém mojem videu. Koukám, že už tady strašně dlouho povídám, takže nevím, jestli to nerozdělím ten haul a neudělám jenom, co jsem stala k narozeninám a co jsem teda ještě si koupila. Ale jak to tak vidím, tak to asi budu muset rozdělit, protože je toho nějak moc. Já to video asi teda trošku rozdělím, aby to nebylo třeba 15-minutové video. Takže tohle bude čistě trénou video o tom, co jsem stala k narozeninám, pokud jste zvědaví, co jsem si ještě koupila v poslední době a jeme s tím i hodně sekáčových úlovků, tak určitě čekejte na další video, které se objeví záhy za pár dní na YouTube. Takže jo, ráda jsem vás viděla, slyšela, nevím, mějte se moc krásně a já se na vás potěším u dalšího videa.